No tak přidají ty s raketkama. No, tank to je čínský a budou mít raketky, to máš na pohonu a ty si to sepneš, nebo ty jedeš, ono to má maximálku 35, tak ty jedeš a najednou potřebuješ se dostat někam rychle, tak na 30 vteřin máš takový boost, který zmáčneš a ono ti to vymrští na 50 třeba, dojedeš to tam a můžeš to použít 4x. Nevím, musel bych se podívat. No já nevím, já se musím podívat, teď to chci zapnout od konzole. A zkusím se podívat. Jsem schopný říct, ale jaký čínský BZ a to je ono. Menu. Bude upravený vzhled toho. Menu bude jiný zase. Ten skurvy syn v Lightovi. Jako náš Light zajede do rohu a nic nedělá. Já tam potřebuju trošku potrápit toho objekta. Hlavně na mě šla Arta celou dobu. Dobrý, kerám, když jsem pomohlo. A už ti tam jede. To je 30. Jo, naramují mě. Jako absolutně s tím nemám problém.
Jo, bohužel, viď, nedáš mě. Tak, já jsem si trošku z něj udělal srandu. Ty vole, nemám goldy. Jo, E4, tak tam je asi ráno. Ty vole, ale já jsem tady kurva sám. Hoši, pojďte. Jdu prdele. Kámo. Jo, on mi najede takhle na bok, no. Pojďem si hrát spolu, Duziku. Tak, ale musíte ho dát, ty vole, já jsem tady dal jako 4 tanky. Už je to 2-2. Je takhle. Emečko. Hele, no nic, uložit nedávné hraní.